Děkuju vám za 1000 odběratelů. Uvědomuji si, že právě vy, moji diváci, máte obrovský podíl na tomto úspěchu. Doufám, že mě budete sledovat i nadále. Dneska tady pro vás mám pravěkou štafetu. Půjde v podstatě o to, že vám řeknu 50 zajímavostí o pravěkých zvířatech, podle toho, kdy tato zvířata žila. Kimberella žila už v Ediakaře před prvohorami. Měla schránku, ačkoliv tehdy ještě nebyli žádní velcí predátoři. Hajkou Ichthys byl bazální strunatec a podle mnohých lidí se jednalo dokonce o jednu z prvních ryb, což je však značně kontroverzní. Anomalocaris je považován za jednoho z prvních velkých dravců na naší planetě. Tělo tohoto členovce mohlo měřit i metr nebo dva. Opabinia se řadil také ke členovcům. Kromě podivného chobotu měl navíc 5 očí. Proto se jednalo o jednoho z nejpodivnějších tvorů v historii. Arandaspis byl sice rybovitý obratlovec, ale měřil jen 15 cm a neměl žádné ploutve. Sacabambaspis se stal známý mimo jiné díky tomu, že byl schopen detekovat pohyby ve vodě díky postranním čarám. Podobný systém využívají i dnešní ryby. Ortoceras měl dlouhou rovnou schránku a živil se masožravě trilobity a dalšími členovci. Phacops patřil do skupiny trilobitů, kteří byli schopni se maskovat díky skvrnám na povrchu těla. Pterygotus sice nebyl největší členovec v historii, za to ale žil skoro po celém světě, a to včetně České republiky. Dunkleosteus, devonská pancířnatá ryba, měřil na délku možná i 10 metrů a vážil asi tolik, co menší slon. Crassigyrinus byl dravec a tetrapod zároveň, s velkými čelistmi, ale s extrémně malýma nohama, dlouhýma jen několik centimetrů. Artropleura drží první místo mezi největšími členovci v dějinách. Měřila i 2,5 metru. Meganeura se pyšnila rozpětím křídel až 75 cm, což je srovnatelné s poštolkou obecnou. Platyhistrix, přestože byl členem temnospondylních obojživelníků, měl na zádech plachtu, podobně jako někteří pelikosauři nebo Spinosaurus. Dimetrodon byl jedním z těchto pelikosaurů. S délkou až okolo 4 metrů a s řadou ostrých zubů to byl vrcholový predátor. Baranops měl tu čest patřit do skupiny pelikosaurů také. Byl dokonce jedním z posledních zástupců této skupiny. Skutosaurus žil v prostředí tak nebezpečných predátorů, že musel být celý opancéřovaný. Galesaurus byl dříve považován za dinosaura, dnes si ale myslíme, že byl terapsidem podobným kynodontům. Notosaurus je považován za předka velkých vodních dravců z pozdějších dob, jako byl Liopleurodon ze skupiny pliosaurů. Chonosaurus o délce až přes 20 metrů byl jedno z největších vodních zvířat v historii. V té době možná úplně největší zvíře. Desmatosuchus byl vyzbrojen pancířem, kryjícím jeho záda a ocas a také skoro půl metru dlouhými trny na bocích. Celophysis vlastnil pár velkých očí, což je jasný důkaz toho, že byl masožravec a může to naznačovat, že lovil v noci. Saltriovenator, měřící 8 metrů na délku, předběhl svými rozměry svou dobu, jelikož žil už na samém počátku jurského období. Dimorphodon se vyznačoval poměrně velkou hlavou, ostrými zuby a silnými čelistmi. Přesto se živil hlavně hmyzem a menšími obratlovci. Barapasaurus patřil mezi rané sauropody, ale i tak měl znaky společné s mnohem pozdějšími sauropody, jako například stavba těla, velikost či tvar zubů. Megalosaurus je první formálně popsaný neptačí dinosaurus. Popsaný byl už v roce 1824, což je o 80 let dříve než například T-Rex. Liopleurodon byl dravý vodní plas, jehož délka byla dříve odhadována na 24 metrů. Ve skutečnosti byl však minimálně třikrát menší. Allosaurus měl pneumatizované kosti. Byly tedy vyplněné vzduchem. Proto byl nazván jako Allosaurus, v překladu divný ještěr. Pterodactylus nebyl žádný obr. Rozpětí křídel bylo něco přes 1 metr. Proto se specializoval na lov ryb a jiných menších živočichů. Iguanodon se dokázal bránit útokům velkých dravců svými bodci na palcích předních končetin. Sarcosuchus byl gigantický příbuzný krokodýlů. Dosáhnout dospělé velikosti mu trvalo asi 50 či 60 let a potom byl klidně přes 10 metrů dlouhý. Kronosaurus znamená Kronův ještěr.
Kronos byl titán z řecké mytologie. Byl to otec Dia, Poseidona či Héry. Carcharodontosaurus zvládl uzvednout těleso o hmotnosti 5 deinonychů. Není divu, byl to jeden z největších dravců historie. Mapusaurus byl příbuzný Carcharodontosaura a také obrovský predátor. Navíc se zdá, že lovil ve smečkách. Platekarpus, stejně jako většina mosasaurů, byl nebezpečný lovec, živící se hlavně rybami a chobotnicemi. Deinosuchus měřil až 12 metrů a proto není divu, že si troufal zaútočit i na dinosaury, jako byl Albertosaurus. Velociraptor je proslulý tím, že lovil ve smečkách. Pravdou ale je, že proto zatím neexistují žádné důkazy. Albertosaurus naopak pravděpodobně ve smečkách lovil. Exempláře Albertosaura jsou totiž někdy nacházeny u sebe. T-Rex vyžadoval velké množství potravy. Denně potřeboval sežrat přes 100 kg masa, takže by ho nenasytilo ani 5 velociraptorů. Ektokonus byl velmi zajímavý savec. Nejenže byl jedním z mála tvorů, kteří přežili vymírání na konci křídy, ale také byl jedním z prvních, kdo po vymírání přesáhli hmotnost 50 kg. Presbyornis představuje nejstaršího známého zástupce řádu vrubozobí, kam se řadí i ptáci jako labuť, kachna či husa. Titanoboa s délkou přes 14 metrů a hmotností nad 1 tunu byla 3x delší než anakonda velká a taky 10x těžší. Basilosaurus byl dravý kytovec žijící v eocénu. S délkou až 20 metrů šlo o největšího tvora té doby. Paraceratérium dorůstalo výšky velkých žiraf a vážilo až mezi 15 a 20 tunami. Žirafy přitom váží maximálně něco přes tunu. Chalicotherium se vzdáleně podobalo koním a bylo příbuzné tapírů, ale bylo mnohem bizarnější. Například chodilo po zápěstích. Megalodon terorizoval světové oceány po 20 milionů let a byl schopen ulovit prakticky cokoliv od malých ryb po obrovské velryby. Argentavis měl rozpětí křídel neuvěřitelných 6 metrů. Navíc se zdá, že to byl nejmohutnější letající pták v dějinách. Vážil totiž až 80 kg. Titanis naproti tomu ovládal zemi. Vážil i 150 kg a aby dohnal svou kořist, vyvinul rychlost přes 60 km za hodinu. Smilodon, známý jako šavlozubý tygr, vlastnil špičáky dlouhé až 28 cm. Tato délka se vyrovnala i nejdelším zubům T-rexe. Člověk dokázal od roku 1000 z 25 násobit svou populaci. Kolem 6. tisíciletí před Kristem tu přitom bylo jen 5 milionů lidí a před 70 tisíci lety tu bylo jen 15 tisíc lidí. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus.